Zdravím vás, lidičkové. S kamaráde Gasta. Jsem dostal cigaretám. Dneska mě tak zaujaly dvě takové zprávy. No, zprávy. Spíš informace, tím by se dalo říct. Které tak trošku na sebe i navazují. Ale tak celkem mě to i pobavilo z jedné strany. Ta první bylo to video, které vyvěsil na Facebooku někdo od nás. A na ten video natáčel na benzinové pumpě v Maďarsku. Našel se a chtěl ukázat ty ceny. Litr nafty 29 korun. 29 korun v přepočtu. Litr nafty, ne půl litru nafty, litr nafty. Takže asi tak. Tak by mě to zajímalo, jak je toto možné. Bral bych, kdyby byly rozdíly v státech různých, já nevím, korunu, dvě, ještě i těch pět korun, i to bych ještě jakž takž bral. Ale 20 korun rozdíl? Co na to náš pan Führer? Ten, který nás nenechá padnout na huby. Co by nám na to asi tak řekl? Jak je možné takové něco? 29 korun litr nafty. Na Shellce, pozor. Jak je to možné? No jak by to asi bylo možné? Je to možné tím, že prostě mají Orbána, který neohne páteř. Není to žádný hujer, ani politická prostitutka, takové, jak vládnou u nás, nebo v tom zasraném Bruselu. Nejsou to ty. U Orbán není ten USA žiťolezec a podobně. Prostě jde mu o jeho národ. A to je celé řešení. Orbán nepovolil dodávky zbraní ani tranzitem přes Maďarsko tam nacistům do Ukrajiny. Podal si ruku s Putinem, domluvili se a je to v pohodě. A ono to jde, představte si. Takže tam je celý problém. Není to problém, že válka na Ukrajině. Není problém, že Babiš a Putin a nevím co. Toto je jediný problém. Ten zasraný hujerismus a žitolezectví. To je celý problém. Nic víc, nic míň. Další taková zpráva byla navazující na toto, že už se ozývají hlasy z Bruselu i z Německa, dokonce možná, nejsem si jistý, už i Fiala na to spoléhá, že ten zlý Orbán, když má ten plyn tak levný, takže by se mohl podělit v případě nouze s Evropou i s tím Německem, i s námi a podobně. Orbán je slušně řečeno poslal do prdele s tímto. Odůvodnění. Plyn je v maďarských nádržích, koupený za maďarské peníze ze státní kasy Maďarska,
a je tedy určený pro obyvatele Maďarska. A ne pro nějaké debilní dementy v politice, kteří jsou jen hujeři a poslouchají Ameriku a potom se diví, že jsou v bídě. A teď by se potrhali, jen aby jim ten Orbán něco dal. Přitom je to tak jednoduché. Stačí zajít tam, podat ruku Putinovi, domluvit se, v případě Fialu přijít po kolenou a odprosit nejdřív omluvit se za všechny ty sračky a hotovo. A budeme na ten dobře. A když to nechce udělat, tak vážený pán Führer, spal si svoje fidlátka a táhni. Pokud chceš škodit zemi, tak to radši zmizni, dokud nenasereš už lidi, fakt. Potom bys taky nemusel stihnout utéct. Ono je to tak ze všeckým. Všimáte si toho jevu takového zvláštního, že vždycky, když se v posledních letech objeví nějaký takový politik, a nemusí to být ani politik, ale většinou, když je to politik v některé zemi, který by, nedej Bůh, chtěl ve své zemi něco dobré pro svoje lidi, pro svoje obyvatele, tak v tom okamžiku hned bouře, hned všechny blesky, hromy blesky na něho z Bruselu a ze všech ostatních těch korektních hub všech politiků, jaký to je hajzl, protože on chce pro lidi dobře. Jestli to byl Orbán a je pořád, nebo tam ve Francii Le Penová, nebo podobně. Prostě takový se musí zneškodnit. To je jen další důkaz, že vládám Evropy, potažmo naši fašistické vládě, absolutně nejde o nějaké blaho lidu. Spíš naopak. Ten lid co nejvíc utlouc a dobít ho a zničit ekonomicky, jen ať jsou to potom z nich ty správní otroci. Takže tak nějak to je. Jinak by to nebylo možné ani s elektřinou a podobně. Podívejte se na takový ČEZ. Vlastníkem ČEZu je stát ze 70%, čili je to majoritný vlastník, může si stát rozhodnout, co a jak s ČEZem. A přesto všichni vidíme, co se děje. My bychom mohli mít jeden z nejlevnějších odběrů elektřiny u nás, kdyby ovšem naši páni politici pracovali ve prospěch svého lidu. A ne ve prospěch hajzlu ze západu, z Německa, z Bruselu a podobně, že? K čemu jsou třeba? Vidíte to, že teď takový, i ČEZ myslím tam byl, a víc takovýchto firem, nevím jestli ne je plynárenská, toho si nejsem jistý, ale teď ohlašují enormně vysoké zisky, jaké ještě neměli pomalu. Jak je to možné, když je stát vlastníkem ze 70%? Jak je toto možné? Proč neslevní? Teda, když mají takové zisky, proč neslevní tu elektřinu? Ne, oni si to radši rozdělí. Proč má takový ty manažery v tom ČEZu, proč mají takové milionové odměny a platy a nevím co? Oni to nejsou platy. To je takové, řekl bych,
držhubné. Stejne ako je třeba v televízii české. Akurát, že ČES, tam se dáva držhubné za to, protože samozrejme tam tečou obrovské miliardy a kde tečou miliardy, tam půjdou i naši smradlaví politici, chamtiví, zasraní, hrabiví. A tam už ty kšeftíky, tam trošku se utrhne, tam se utrhne a sem do kapsy. Takže aby ty šéfové byli potichu, tak se jim dá držhubné. Kolem a kolem, no. Jo? A stejně tak je to třeba i v televizi, akurát, že tam to není o zisku, tam je to zas to politické držhubné. Vemte si nějaký, třeba nějaký zasraný Moravec, jaké bere prachy. A proč? Prostě, aby měl ten správný názor. A to samé je ředitel televize, aby měl ten správný názor a aby ten správný názor udržoval v celé televizi, v programu, ve vysílacím programu, aby všude zněl z televize ten správný názor. Takže tady se dává to držhubné, takové to politické držhubné. A o tom to celé asi bude. Takže pokud jde o tu cenu nafty, ono to jde. Samozřejmě, že to jde. Jenomže to by jsme museli mít páteř, že jo. Ono se vždycky stačí zeptat cui bono, čili v čí prospěch. Když se děje něco, nějaká nepravost, nějaké finance a podobně, stačí se zeptat, v čí prospěch to je. Pokud ředitel ČESu bere takové miliony, asi je to v něčí prospěch. Pokud bere takové miliony ředitel České televize, asi je to v něčí prospěch. Protože jen tak by nedostávali, když je to vlastně státní. Jen tak by ty penízky nedostávali. Už to vidíme dneska všude. Peníze vždycky jsou tam. Nejvíc peněz je tam, kde je ten správný názor. Kde ten správný názor není, tam ani peníze nejsou. Takže asi tak. Toto byly takové dvě věci, které mě dneska zaujaly. Jak ta Evropa je schopná a ochotná klesnout, padnout do sraček jenom díky té své poslušnosti. Díky korektnosti, hujerismu a podobným věcem. Přitom stačí tak málo. Dneska jsem se ještě zasmal, jak jsem posledně dával ty zprávy a říkal jsem tam, že to Rusko je už dávno před náma, což samozřejmě nevědí ty houpací koně, tak je někdo z těch řad houpacích koní právě mi tam dal do komentářů takovou fotku, samozřejmě k tomu komentář strašně urážlivý a podobně. A takovou fotku, kde je vyfocená jakási místnost, strašně odrbané zdi a všecko a tři postele a tam krásný obraz Putina a je to s vysvětlením, jakože to je záběr z ruské nemocnice. A vidíte, takto se odhalují ty skutečné houpací koně. A toto už je extrém. Protože to je vidno, že to je prostě odfocená nějaká místnost někde. Jsou tam tři postele. A stačí, když se tam tou fotomontáží vloží jakýsi ten obraz Putina, což bylo vidět krásně, že to je
proste tam nainstalované a niekto, kto to vyrobí, tak napíše, že to je zábier z ruskej nemocnice. A všetky houpací kone sa dou potrhať. Hned každý, Ježiš, no to podívej sa, podívej, toto je v ruskej nemocnici, jak to tam vypadá, no podívej sa. A tak toto žerou. Ja sa divím, že taková fotka ešte nebyla niekde na ČT proti všetky houpací kone, alebo že to na seznam, že to ešte nedal, nebo tak. To mňa vždy tak pobaví. I když je to spíš smutné, že kolik lidí je fakt tak vygumovaných u nás, že im stačí takováto blbosť a oni to žerou. Proste žerou to jak kuň oves. Žerou a žerou a žerou. A potom pracujte s takovým materiálem. Je to síce k zasmání, ale z druhej strany je to hodne smutné. Čemu všemu sú u nás lidi schopní a ochotní vôbec věřit? A proč? Vlastne jen proto, že se jim nechce přemýšlet. Cui bono, v čí prospěch to je všechno? Že jo? Je to v prospěch, samozřejmě, všichni víme, v čí prospěch to je. Prospěch toho, kdo rozpoutal válku na Ukrajině. A není to Rusko, vážený houpací koně. Válku na Ukrajině rozpoutala Amerika. A můžete tu na mě blít v těch komentářích, můžete se tam aj vysrat, kde je to jedno, ale pravdu prostě nezměníte. Válku na Ukrajině vyvolala Amerika. Je tam válka Ameriky s Ruskem, akurát, že je za pomoci těch sfanatizovaných nacistů ukrajinských, oblbnutých, za jejich pomoci je to na území Ukrajiny. A kdo na to nejvíc doplatí? Ukrajina. A hned za Ukrajinou na to nejvíc doplatíme my, díky naší nacistické vládě. Že? Pan Führer. Protože my tam nadrbeme už tolik miliard, že asi sme tá nejbohatší krajina v Európe, možná i na svete, když si to môžeme dovoliť všetko. No. Toto lidstvo špatne dopadne. Tak mne napadlo. Při tom stačí. Je tá známa vieta, že problém není nakrmiť hladové. Problém je nakrmiť ty bohaté. To je celý problém. Země má souše rozlohou nejakých, ja neviem presne, nejakých 50 miliónov kilometrov štverečných. Stačilo by, kdyby všechny prachy, co se dávají těm inženýrům zbrojařským, tomu vývoju, všemu, kdyby se toto dalo do vývoje civilizace, rozvoje a podobně, a máme se dobře. Možná by bylo třeba místo nějakých vakcín a válek, což se likvidují celé národy, tak možná asi to bude znít hnusně, ale prostě nějak regulovat tu porodnost, aby se pomalu trošku snížil stav. Já vím, že to je takové ošemetné téma, ale jedině tak spíš by se to dalo. A potom rozvíjet, přemýšlet, co a jak dělat. A ono by to šlo ještě, až tak moc nás není. Jenomže, žel, máme těch několik nenažraných, kterým je to uprdele, který vám řeknou lidi, jak sraček kefalíne. Takže je pozabijeme ve válkách.
pozabijeme je vakcínama a podobnými vecma, sračkama, hnusama, výdlech. Snížime populáciu během pár desítek let a hotovo, otroky svoje budeme mít dál. Takovým nejakým smerom lidstvo ide. Bohužel. Takže tam tá dnešní otázka cui bono, v čí prospech? V čí prospech sú války? V čí prospech sú i ty hladomory? V čí prospech je celý covid? A v čí prospech je válka na Ukrajine? Stačí si jednom položiť túto otázku. Bohužiaľ, je ešte pořád hodne tých houpacích koní, ktorí proste nebudú přemýšľať sami za sebe. Je to tak krásne pohodlné. Nechať mysleť za sebe niekoho iného. Co ja sa budu namáhať? Večer sednu k tým správam, tam mi to řeknú. A co bych ja přemýšlel? A přitom stačí tak málo. Dneska na tom internetu si tu pravdu najde každý, kdo má ovšem zájem. Takže to by bylo asi všechno dneska, lidičkové. Mějte se fajn, hezký večer a Radegast. Krajina jak ze snů byla kdysi, tahle jsem. Trilkující do dnu probouzeli ptačí sněm. Až dětského míče dospěli jsme v nový děj. Sametové klíče vycinkali bez naděj. A zloděj urej. Je zloděj urej. Je pryč ze mě snova, v paměti se jenom mrží. Stádu vládnou slova, poskládané z krásných lží. Máš vodu a chleba, tak se tedy štěstím směj. Partajního snova je dnes holka na prodej. Já vím, je zloděj urej. Pokloňte se Bohu dřív, než vypustí na vás syn. Polivte mu nohu, ať vám sáhne do kapsy. Ukrade vám sny nádherný. Je zloděj urej.
zabijí nás sliby, které v uších krásně zní. Říkáme jen kdyby, když máme žlát, dost už lží. Sliby, sliby, křídla, jenž tak rychle se stárnou. Z nejvyššího bydla zítra křídla polámou. Já vím, je zlodějure. Je zlodějure. Je zlodějure.